Ahoj, dneska si dáme oktoberfestiácký speciály. Teda jenom dva, Pauleneda a Löwenbräu. Pro ty, co padou na Oktoberfest, začíná letos 21. září a končí 6. října. Ceny piva budou letos v rozmezích 13,60 až 15,30 euro. Je to za tuplák, tedy za litr piva. Takže na naše to vychází na nějakých 350 korun. Je to dost, ale je to jednou za rok, takže nevidím v tom vůbec žádný problém. Ale nechystám se tam. Ale pokud se vám nechce jet, teda jako mě, a občas jezdíte do Německa, mají nyní běžně dostupný piva vařený na festival, tak jsem si hned vykoupil. A jdeme na ně. Začneme Paulanerem. Paulaner má 6% alkoholu, tak je to něco jako 14-stupňový pivo. Bude to silný tedy. Je to klasický ležák mnichovského typu. Už z té vůně trochu cítím alkohol. Jako nechci říct lihovinu, ale je z toho prostě cítím alkohol. Jinak slata chmel. Je to míň řízný pivo, hodně plný pivo, hořký je, jak by mělo být, výborný, ale co není výborný, je opravdu z něj cítit alkohol, jako je to prostě... takový bytě hořký, tak cítíte i dost sladkost, jak je to silný, asi nedovedu říct jako nic, necháme ho bejt. Dovedu si přizavit pít ho jeden den, ale určitě ne ho pít pořád, nebo dát si dva tupláky a asi bych skončil skoro možná pod stolem. Začneme Löwenbräu, ten má dokonce 6,1% alkoholu, takže je o něco silnější. Když se podívám na barvy, je to na stejnou. Je silnější, tak z té vůně, možná počkám, až ještě trošku upadne pěna, z té vůně cítit méně alkohol než z toho Paulanera. Je z toho cítit víc pivo, víc chmel, než u Paulanera ten slatý cítit trochu víc. Je to tak, to pivo je říznější. A i když se napijete, je z toho cítit méně alkoholu. Přijde mi takový čistší, takový jako opravdu ležák k našemu typu spíš, než že by to mělo být něco německého, mnichovského. No, hodnocení se necháme na závěr. Pojďme něco si povíme o Oktoberfestu.
Původně to byla oslava svatby korunního prince Ludvíka Bavorského s Terezou Sasko-Hildeburskou. A z radosti pozvali celé město na oslavu, která se konala 12. až 17. října. Takže vůbec žádná krátká svatba. Byla zakončená koňským dostihem. V dalších letech se slavnosti opakovaly, vždycky v tom říjnu. No a pak inženýři z Mnichova zjistili, že v září je hezčí počasí a roku 1872 přesunuli jeho konání na září, ale vždycky končí v říjnu, asi aby se nemuselo měnit jméno festivalu. Zbytek si můžete vygooglit, tohle je tak hlavní, jakoby oli kdy je. Byly tam nějaké výpadky, samozřejmě, když byl covid v roce 21, myslím, že nebyl Oktoberfest. Nevím, jak to bylo za války, jestli byl, nebyl. To by lhal, to jsem ani nestudoval. Ale spíš, co je zajímavého, jsou takový ty zajímavosti, taky vyčtený z Wikipedie. A to, že Oktoberfest ročně navštíví až 6 milionů lidí, což je neuvěřitelné množství. 30% roční produkce bavorských pivovarů je spotřebována vlastně během 2 týdnů tohoto festivalu. Na festivalu je zaměstnáno 12 000 lidí a z toho je 1600 číšníků. A je tam taky po stanech a tak různě 100 000 míst k sezení, takže neuvěřitelný čísla. Na festivalu se pak sežere 880 pečených volů, okolo 220 000 párků a 460 000 pečených kuřat. Prostě Oktoberfest je největší pivní festival na světě a je to taková oslava piva. Bych řekl, že ne vždycky všechny piva tam musí být výborný nebo dobrý, ale určitě se tam nenajde dobrý piva. No. Tak, ještě se koukneme na hodnocení, ještě jednou ochutnáme. Brown. Teď začneme tím lepším, to je Levem Brown. Dal bych mu 6 bodů z 10. Polnerovi botu bereme, dáme mu 5 z 10. Určitě to nejsou piva, který budu vyhledávat na pití i jindy než takhle jedna ochutnávka. Na Oktoberfest se opravdu nějak mě to netáhne, to množství lidí a německá zábava a německá dechovka, to jako moc nemusím, ale proč ne? No a tímto se s vámi rozloučím, uvidíme se zase za týden, tak popřeju hezký večer a ty bůžky ský. Ahoj.